Zdravím vás, Filip Hladíš, Explicit Reality. Luhačovice určitě všichni znáte, lázeňské město s dlouholetou tradicí. Víte co, nebudu vás dál zdržovat, pojďme se na to podívat. Hledáte teplo domova? Tak už nemusíte, tenhle byt jsme nachystali právě pro vás. Tuhle kuchyni si můžete taky předělat do tvaru L, ať se vám ten prostor krásně otevře. Pokud jsem vás doposud ještě nenalákal, tak věřím, že už teď jo. Kompletně zastřešená terasa přes celou šíři bytu je nachystaná pro vás a pro vaše přátele. Samozřejmostí je k bytu parkovací místo. A 10 minut od bytu máte tohle. Příjemné koupání. Aaaa.